Vítejte na utajovaném tentom. Zdvihněme hlavu od plánů nepřátelského útoku a podívejme se na některé prvky aktuální softwarové nabídky, čím nás potěšili a hlavně naše osmibitové miláčky. Majitelům jedničkového MSX předvedeme několik už ne tak aktuálních titulů. Shoot'em up od Tyrannoku. Oblíbení autoři zábavných her. Snad tohle nebude výjimka. A hororová adventura. Kdo ví, jak se to vyslovuje? Sweet Macabre. Uvidíte, že je opravdu dobrá. Vidíme rok 2020. Hra je pro MSX jedničkové, ale na dvojkovém má vylepšené barvy. Teď naše hororová adventura. Tak. Spousta grafických efektů. Je to samozřejmě textovka, takže se spoustou textů. Se strašidelnou atmosférou a spoustou nepřátel, tak jak to správná akční adventura má mít. Škoda, že na videu nevypadá hra tak barevně jako ve skutečnosti. Obtěžují nás tu velké krysy. Zvonek na recepci nedělá nic. Počítač. A? Ale? Známá hláška. Tady zvonek taky nedělá nic. Výtahem se moc nepovozíme. Za to jsou tu jiné adventurní prvky. Můžeme si přehrát nebo nepřehrát záznam z pásku. Dozvěděli jsme se zhruba to, co jsme si mohli přečíst už v papírovém manuálu.
Nebezpečí přišlo z podzemí, tak se mrkněme tam. Schodiště nebezpečně končí, ale budeme odvážní a jdeme do jámy Lvové. Konec konců, tady z toho barelu se pak dá vyskočit zase zpátky nahoru. Takže to není slepá cesta. Tímhle výtahem se teď taky nesvezeme. Zvuková kulisa se opravdu snaží být strašidelná. Že hotel, než se stal opuštěným, byl poměrně komplexně zařízen a vybaven. Podaří se přeskočit na pračku? Nepodaří. Příznivce vyšších řad MSX potěší Deva, celým názvem Angelic Warrior Deva. Shodou okolností pochází od týmu Deva. Hra je zajímavá podporovanými zvukovými rozšířeními. Používá jednak MSX Music, které je v mnohých 2+kových MSXech zabudované. Umí využít MSX Audio, což jsou takovéhle moduly, nebo takzvaný Moon Blaster, což je stereo MSX Music a MSX Audio dohromady. Pokud nemáte MSX Audio modul, nemusíte smutnit, protože tato hra ho umí nahradit modulem z OPL4. Na OPL4 emuluje vlastně jedničkové OPL se samply a můžete tak, pokud vlastníte cartridge z OPL4, poslouchat Moon Blaster soundtrack stereo MSX Music a OPL4 emulující MSX Audio. Čeká nás animované intro. Jak je to u japonských her zvykem, tak nemohli zůstat pozadu. Thank you.
Jak jsme zjistili, jde vlastně o tréninkovou misi ve virtuální realitě, ale je to první level hry, než se dostaneme k opravdovým bojovým misím, musíme ho prostě nějak překonat. Pohyb ve hře je docela rychlý,